Ve středu života celé církve stojí Eucharistie. Proč je Eucharistie tak významná? Proč je tolik oslavována? Proč jí Bůh dosvědčil mnoha zázraky? Je to proto, že Eucharistie je samotným Kristem, přítomným, obětovaným a přijímaným pod způsobami chleba a vína. Píše se rok 1263. Jeden český kněz jménem Petr koná pouť do věčného města Říma. Co je důvodem této jeho pouti? Sužují ho pochybnosti, zda je v Eucharistii pod způsobami bílé hostie a vína skutečně přítomen náš Pán Ježíš Kristus a chce se tudíž na hrobě svatých apoštolských knížat Petra a Pavla modlit za upevnění své víry. Na zpáteční cestě se zastavuje ve městě Bolseně ve střední Itálii, kde ve starobylé bazilice svaté Kristýny brzy ráno slaví mši svatou. Když na oltáři v katakombách nedaleko od hrobu svaté Kristýny pronáší konsekrační slova nad chlebem a vínem, je znovu trýznivě přepaden pochybnostmi. Avšak ve chvíli, kdy láme tělo Páně, vytryskne z něho krev, která zbarví do ruda části korporálu i oltářních pláten. Lidé volají zázrak. A samotný kněz Petr utíká do blízkého města Orvieta, kde v té době sídlí se svým dvorem papež Urban IV., všemu vyznává a papež vysílá do Bolseny orvětského biskupa Jakuba. Ten na místě vše prozkoumá a odnáší v průvodu do Orvieta spolu s tělem Páně i korporál a oltářní plátna s krvavými skvrnami. Papež nečeká, až průvod dorazí do Orvieta, ale jde mu naproti a setkává se s ním na jednom mostě v blízkosti města. Ustanovení svátku Božího těla. Papež Urban IV. Vážně přemýšlí o tom, že by tento svátek rozšířil na celou církev. V zázraku v Bolseně vidí jakési poslední ťuknutí z nebe a tak svou bulou Transiturus z roku 1264 skutečně ustanovuje, aby se svátek Božího těla slavil v celé církvi. V Orvietu tehdy náhodou pobývá a učí svatý Tomáš Akvinský, a tak tohoto nejučenějšího ze svatých a nejsvětějšího z učenců, jak bývá svatý Tomáš Akvinský někdy nazýván, pověří, aby pro nový svátek připravil liturgické texty. Stopy bolsenského zázraku přetrvávají až do dnešní doby. V orvětské katedrále se uchovává relikviář s korporálem s krvavými skvrnami. Ten se v Orvietě nosí v průvodu Božího těla vedle monstrance s tělem Páně, a v bazilice svaté Kristýny v Bolseně mají oltářní kameny s krvavými skvrnami. A i ty se nosí v průvodu Božího těla v Bolseně. Bolsenský zázrak není určitě jediným. Kolik se jich na různých místech světa událo před tím a po něm, a to až do současnosti. K jednomu takovému zázraku došlo například nedávno v Buenos Aires. Na podporu naší eucharistické víry se od 13. století udála řada eucharistických zázraků. Sám jsem dvakrát v portugalském městečku Santarém držel monstranci s hostií, z níž v roce 1220 vytekla viditelná lidská krev při svatokrádeži, a tato krev je dodnes kolem svaté hostie. Jednou jsem ji viděl zaschlou, podruhé čerstvou v tekutém stavu. Přičemž hostie je částečně změněna ve viditelnou tkáň. Tento zázrak byl zkoumán vědecky a bylo potvrzeno, že se jedná o krev skupiny AB, podobně jako na turínském plátně. Proč vlastně Bůh tyto zázraky koná? Působí je proto, aby potvrzovali pravdivost mnohem většího zázraku, opravdového zázraku všech zázraků, avšak zároveň skrytějšího zázraku, a tím je skutečná reálná přítomnost Pána Ježíše Krista v Eucharistii. Eucharistie je skutečně zázrak všech zázraků. Vždyť ta konsekrovaná bílá hostie je tak nepatrná a na první pohled tak bezvýznamná.
až se takřka vedle jiných, zdánlivě mnohem velkolepějších skutečností ztrácí. Vždyť ji musíme umístěvat do monstrance, aby alespoň trochu vynikla. Jistě, k tomu, abychom viděli nesmírnou velikost a vznešenost Eucharistie, nestačí tělesné oči. Svatý Tomáš Akvinský ve svém známém hymnu Klaním se ti vroucně zpívá: Zrakem, hmatem, chutí tebe nevnímám. Ale jsou zapotřebí oči víry, které vidí neviditelné. Hymnus proto pokračuje slovy: A jen sluchem svým tě jistě poznávám. Věřím vše, co hlásal světu Kristus Pán, v něm je základ pravdy lidstvu všemu dán. Sluchem totiž nasloucháme Božímu slovu, které pak přijímáme vírou, a tato víra je tou jedinou, která nám odkrývá tajemství Eucharistie. Odkrývá, že za způsobami chleba a vína, nepatrnými a takřka přehlédnutelnými, které vnímáme tělesnýma očima a případně jinými smysly, je pravdivě, skutečně a podstatně přítomen Ježíš Kristus. A totéž se z Kristova ustanovení, z jeho ustanovení slovy to čiňte na mou památku, opakuje při mši svaté. Ve chvíli, kdy kněz pronáší slova toto je mé tělo, které se za vás vydává, a pak slova toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů, toto je smlouva nová a věčná, chléb se stává Kristovým tělem a víno Kristovou krví. Vždyť kněz nepronáší tato slova vlastním jménem, ale v Kristově jménu a v Kristově moci. Takřka propůjčuje svá ústa Kristu. Neříká toto je Kristovo tělo, nýbrž toto je moje tělo. Neříká toto je kalich Kristovy krve, nýbrž toto je kalich mé krve. Tudíž samotný Kristus pronáší tato slova v osobě svého kněze, ústy svého kněze, a proto není divu, že působí totéž, co při poslední večeři, a že zde opět máme Kristovo tělo pod způsobou chleba, bílé hostie a Kristovu krev pod způsobou vína. Pod obojí způsobou je přítomen celý Kristus. Těmi slovy dochází k tomu proměňování. Ale celá mše svatá je vystavěná na tom, že je to oběť, při které Kristus sám sebe obětuje nebeskému Otci, zatímco ale na Kalvárii to udělal krvavým způsobem, tedy dal svůj život, tak při mši svaté se tak děje nekrvavě. A ten rozměr hostiny se krátkodobě dostavuje až ve svatém přijímání, kdy ale je tam spíš ten charakter té nebeské hostiny, kdy věřící, kteří žijí životem z Krista, jsou syceni nebeským pokrmem, tedy Eucharistií, kde je přítomno reálně Kristovo oslavené tělo a krev. Je však pod způsobou chleba přítomno jen Kristovo tělo a pod způsobou vína jen Kristova krev? Nikoliv. Vždyť se jedná o živé Kristovo tělo a o živou Kristovu krev. Pod způsobou chleba je tak přítomno Kristovo tělo a zároveň jeho krev, jeho lidská duše a jeho božství. Obdobně pod způsobou vína je přítomna Kristova krev a zároveň jeho tělo, jeho lidská duše a jeho božství. Pod obojí způsobou chleba a vína je tak přítomen sám Kristus, živý a oslavený. Otec Armando Bandera, velký španělský teolog 20. století, to vyjádřil prostě, stručně a hluboce, když napsal: Když říkáme Eucharistie, to, co říkáme ve skutečnosti, je Ježíš. Je-li Eucharistie samotným Ježíšem Kristem, přítomným, obětovaným a přijímaným pod způsobami chleba a vína, je pak jasné, že není přehnané, ale naopak zcela pravdivé, když ji nazýváme zázrakem všech zázraků, darem všech darů, pokladem všech pokladů a obecným duchovním dobrem celé církve. Kristus je také tím nejlepším darem Eucharistie.
Když katechismus katolické církve mluví o ovoci přijímání, o plodech svatého přijímání, vypočítává mnohé. Uchování, rozmnožení a obnovení milosti přijaté při křtu, čili naší účasti na božím životě, na boží přirozenosti, zahlazení všedních lehkých hříchů, ochranu před smrtelnými těžkými hříchy, spojení věřících v jedno mystické tělo církve, záruku budoucí nebeské slávy. Všem těmto plodům svatého přijímání však předesílá první a nejdůležitější. Přijímáním vzrůstá naše spojení s Kristem. Přijímat tělo Páně přináší jako hlavní plod spojení s Ježíšem Kristem. Ke svatému přijímání je vždycky třeba dvojí příprava. Příprava vnitřní a vnější. Ta vnitřní příprava bychom řekli, že je delší. Delší v tom smyslu, že už začíná, když člověk přijde do kostela včas, když se připravuje na mši svatou, když se snaží sklidnit od toho všeho schonu, který ho obklopuje, aby při té mši nebyl zbytečně roztržitý, aby se byl schopen uvědomovat, že to Kristus přichází v Eucharistii na oltář a že tedy tohoto Krista ve svátosti v reálné přítomnosti přijme. A pak je ta příprava, která je viditelná možná navenek. My víme, že liturgické knihy, ať současné, tak minulé, doporučují vnější úkon úcty ke Kristu v Eucharistii. A lidé často tápou, jak ten vnější úkon má vypadat. Když bychom se přidrželi té praxe, která je známá jako lidová a trvala přes mnoha staletí, tak pak tam nemusíme vymýšlet nějaké složité úkony vnější zbožnosti, protože ta úcta se projevila pokleknutím a klečením u oltářní mřížky. Když tam bylo plátno natažené na té oltářní mřížce, tak prvem té úcty bylo i to, že člověk si vzal na ruce to plátno, aby zabránil pádu Eucharistie na zem, aby se minimalizovala ta možnost jejího ne úplně znesvěcení, ale té neúcty. No a pak samozřejmě přijímal do úst. Do úst to znamenalo, jakože přijímá něco, co si nedává sám, co dostává. Co dostává od samotného Boha, Krista, který je tam zastoupen tou osobou kněze. Přál bych si, abyste zůstali věrni přijímání těla Páně v kleče, je to povolený způsob a výraz úcty k Bohu. Dříve, když se přijímala hostie klečíc na kolenou, tak to byla úcta. A dnes se to některým nelíbí. Bratři a sestry, relativism evangelie, věře, je nedopuštěný. Bratři a sestry, relativismus ve víře a v evangeliu je nepřipustitelný. Musí být rigorism evangelie. Musíme dodržovat evangelium. Musíme jít pod prout. Musíme jít proti proudu. V klidné vodě je bláto a množí se tam žáby. A když je řeka rychlá, teče v ní hodně vody, tak je čistá. Ona s takovou touhou a láskou šla k svatému přijímání, že jak po ní toužila, tak ta svatá hostie tomu velebnému pánovi se znesla na to ciborium a potom už ji měla na jazyku. No, poněvadž u toho byli zvědavci, lidi všude vlezou, že jo? No tak jí to bylo nepříjemné. Tak pan farář dostal dobrý nápad,
dali křeslo za svatostánek a potom, když podával, tak ji šel podat za oltář a nikdo to neviděl. A to křeslo tam na památku zůstalo. Za tím oltářem je křeslo, na kterým přijímala, seděla a přijímala Neumannka. Tak vždycky je třeba, aby člověk neměl těžký hřích. To je základní předpoklad k tomu, aby člověk mohl přistoupit ke svatému přijímání. A zatímco hodné svaté přijímání působí nekonečné milosti, je z toho užitek, tak to nehodné svaté přijímání působí jakoby přesně naopak. Že když si to představíme na jakési číselné ose, tak zatímco hodné svaté přijímání působí v té plusové části té číselné osy, pak to nehodné svaté přijímání je horší než nula, čili působí automaticky do mínusu.